Takže jedeme na čas. Světla se rozsvěcí, přátelé, pod svíty. Tráva cyklistika vypadá podstatně zajímavěji. A jedeme. Mužský skreč na špici prostějovské barvy. Kam pak se nám ukryla duha. Adrián Teklínský zhruba na 10. místě v pelotonu. Na špici Luděk Lichovský, za ním Michele Skartecíny a tak dále. Tam je Martin Spudil, jeden z Ukrajinců, jestli dobře vidím Tomáš Mída a tak dále. Prostějov dnes má jediného lídra a tím je Adrián Teklínský. Takže znovu budeme střílet, pozor. Dvě a půl kola klidu zbraní, přátelé. Nedělat odlepy, nepředjíždět dernu a potom už to bude jenom na borci. Samozřejmě na dvojice Joachim Majors je velmi zkušený borec. Říkám znovu, v roce 2016 v Londýně, před Riem, na mistrovství světa, zlatost kilometru, zlatost kejrinu, suverénně. A k tomu si dal jako třešničku na dortu bronz z team sprintu. To je ten chlapík, který je na druhé pozici. Na čtyřce jede po Slinskovi. Šilarovský technický mají startovní číslo 4. To jsou vaši favorité. Na špici teď viděl jsem tam devítku. Kravčí Staniševský z Polska. A dole Žluťák letí. To vypadá na dvojčistka Šilarovského, ano. Dvojčistka Šilarovských ataků teď. Pojede Adrián Teklínský, přátelé, domácí Matadoři, mistr světa v akci, Šulavy